Čus všem paničkám, slečnám, gentlemanům i grázlům. Dnešním hostem bude Lahůdka ze skateboardové vitríny Slávy. Je to legenda jako Porsche 911, jako Ivan Lendl v tenise, jako Václav Havel v politice. Je to letenský odchovanec. Je to vládce stylu a je mi ctí, že můžu přivítat Petra Horváta u nás ve skate shopu. Čau Petře. Čau, Zádra. Prosím tě, kdy ty jsi byl poprvé ve skate shopu? Uf, to je, nevím, počkej. Hele, v první, tak počkej, pardon. V první skate shop, v kterém já jsem byl, bylo na Letný ve Veletržní a pracoval tam kluk, který jezdil na Stalinu a říkalo se mu Polák. A dělal tam i bač. A nevím, jak se jmenoval ten skate shop, jakoby na té Veletržní. Ale to byl můj první skate shop, v kterém já jsem poprvé kdy byl. Co to bylo za rok? 96. 96. 96 léto, protože já jsem vlastně, jak jsme chodili, máma chodila na to, na Štvrtnici jsme chodili do toho bazénu a tenkrát tam byly závody a já jsem, to bylo vlastně poprvé, kdy já jsem se jako viděl skate. Aha. Jsem tam přišel a tam jezdil ten Petr Luvy. Víš? Petr Levy. Petr Levy, Petr Luvy tam jezdil a měl normálně černýho kulicha. Bylo hrozný vedro, že já tam byl v tom, v plavkách. A on dělal normálně jako Benihanu do takového, tak tam byl taková obrovský jako rádius, tam byl obrovský rádius a on dělal Benihanu jako do toho rádiusu, prostě úplně nesmysl. Jako to, jako kdyby si chtěl z tohohle stolu skočit a chtěl by si skočit na hlavu. Víš, jako úplně nesmysl. A to mě úplně nadchlo a vlastně od té doby jsem se to, jako by mě... A to bylo poprvé, kde jsi viděl skate akci? No, takhle jo, takhle jo. Okay. A oni pak vlastně na to konto, jako kluci, ne na to konto, jakože to, ale jsem si pak všimnul, že je takovýhle skate shop vlastně ve Veletržní a já bydl v Kamenický ulici nad tím. A my jsme tenkrát vlastně s Neveršilem a ještě, no, ještě tam chodil jako kluk s náma Ríša a Ondra Pokorný. A právě jsme, byla jako křižovatka na Veletržní, proudovka nahoru a pak takhle z boku. Hmm. My jsme tam měli v okna. Měli jste tam okna? No, my jsme si jako vydělali. No, my jsme si chtěli vydělat jako na první skate, okay, který stál 4600. Hele, kdo byla tvoje první partička na skateu? Byli to tihle kluci. No, no tak Benda to byl. Benda? S Bendou vlastně, já, Benda, Ondra Pokorný a Neveršil, tak my jsme začali skejtovat ve své podstatě nahoře ve Stromovce. Mm-hmm. Jak, u Kaštánku. U Kaštánku. Mm, tam, no. Tam jak je třeba teďka lokál, je to tam nahoře, z téhle strany? To lokál už ještě jakoby víc trošku jako do zádu vlastně. Aha, a takže to bylo, ale je to ta stejná cesta prostě, tak tam. Bendu jsem třeba potkal na Sekirce, no. To mě nenapadlo, že to byl člověk, s kterým si začínal. No, my se známe s Bendou. Takže to je taky rodili Letňák. No jasně, Benda. Okay, Benda vyrůstal to u Studánky. A kdo teda to byl? Všechno Bendič a... Protože hele, já když jsme takhle jako s Bendou, to bylo vlastně to začátek tohoto, jakoby konec už ve vlastně toho léta a pak v roce 97 už jsme začali všichni jako víc jako skejtovat, jo. Ale furt jsme chodili do té Stromovky a to už jezdil Sekira, že to už to byl něčí gangsta, že ze školy Koudela a pak nějaký jaký Koště, nevím, jak se jmenoval, Ondra, no já nevím. Takový týpek, ten jako jezdil taky, ten jako by měl vždycky všechno nový, měl skate třeba na dva dny, že jo? Okay. V té době by měl úplně byl nějaký, víš co, plovácích. Asi jo. Hele, byl tvůj první spot Stalin, nebo nějaká navoskovaná hrana na ulici, nebo ve Stromovce? No, byla, no ve Stromovce, v svým podstatě to bylo ve Stromovce, no. A ale... tam jezdili ve Stromovce, tam nic není, ne? Tam jenom jako... My jsme se učili vlastně jako odrážet. Je takhle, úplně. A jezdit takhle, a dělat úplně. Jenom olí, že jo. Aha. Než jsme přišli třeba na to, že se dá jezdit i na těch trikách vlastně.
Víš co? A na to jsem vlastně přišel tak, že když jsem sjížděl vždycky jak od Avu, vlastně ze Strmovky, tak od Avu si sjížděl dolů a tam to končí takovým jako schodama. A měl ještě jako další jako ateliér a tam si vždycky jako vjel na ty schody a vždycky se tam dělal jako backside 50. Jo. Takže se vždycky nejdřív šel Neveršil, protože u Neveršila si nevěděl, na kterou táhne. Takže měl někdy ve switch 50, někdy v backside grindu, že jo. Rozumím, backside sminu, pak v takovým tom switch front sminu. Víš, jak šel. Benda ten s náma nešel, že ten šel, že jo, ten šel nahoru. Pokorný ten bydl vlastně hned u toho, ten tam, že jako ten point byl, že jsme vždycky museli vjet na ten schůdek a projet to, jako víš co, ale vždycky, ale jak to bylo mega úzký, tak si se vždycky jako vole treknul vlastně o ten, to byl vlastně první grind. Hele, jak jste řešili tady ty první skatey, boty, changeovali jste to s kámošema, nebo dárky ve formě dárku od rodičů, nebo vánoční dárky na rozky, nebo různě. No, jak jste to dělali? Jsme si to půjčovali. No. Já jsem to mezi sebou. Neveršil, ten to nějak vychytal, že mu to táta přivez. Táta mu to nějak přivez z Německa. Mm-hmm. Mě to táta sliboval asi od 93. do 2006, že mi přiveze něco nějakého skýta. Nikdy ho nepřivez. Vždycky říkal, já jsem ani zapomněl. Říkám dík, no. Ty jediný, co potom jsem chtěl vždycky ve skate, a ty jediný, co jsem poměl vždycky. Víš co, taky to, jak jsi se vždycky těšil a už ve škole. Ty vole, za chvilku se vrací fotografovat. Vymíte mi něčí bombu prostě. Ale to, jak jsme bydli ve stejné ulici s tím Ondrou Pokorným, tak jeho táta vlastně mu přivez úplně novýho kompleta. Pavel Penalta? Pavel Penalta. A to byla taková slikovka. Úplně nový komplet a na tom jsme vlastně jezdili oba dva. Justy. A on pak vlastně, on ne vlastně, ale chudák, jenom otec byl magor do hokeje, tak on musel přestat jezdit na skateu a začal jako začít více věnovat hokej, a takže mi toho skate dál. Takže dobrý. A já jsem ho pak samozřejmě nikomu nikdy nepůjčil. Ne. Hele, chápali tvoji rodiče, že prostě skate stojí tolik peněz, protože všichni rodiče tenkrát reagovali si myslím stejně, protože no. To byla fakt drahá věc. No, jasně, no. Tak jestli tví nebyli v tom lení. Ne, tak moje máma. Když jsi mi řekl, máma, že potřebuješ tady desku za prostě za ne, můra, moje maminka za měla pro to jako obrovský pochopení. Jo? No, ale jako finančně to... Jako, hele, koupili mi, já jsem dostal k Vánocům vlastně ten rok 97, tak jsem dostal jako úplně novýho kompleta mi koupili a úplně nový, na to nezapomnu, Etnis 23 Salvador, modrý takový, jako úplně legendární. Bomby, ale bylo to pro mě úplně jako největší prostě peklo studu, když jsme šli s tátou do snowboardelu na Žižkově. A můj táta se mu snažil vysvětlit, že bych chtěl slevu na ty boty. A ten frajer mu prostě, já nevím, to byl šagy nebo nějaký takovýhle, a jako říká, ale pane Horváte, prostě tady nejde dát sleva, prostě to je, jak prostě taková je cena. A on, no to já vím, no tak se nějak domluvíme, kluci. Ne? A já tam úplně, už úplně... rudej, zelenej, modrej, víš, jak si hlavně chceš už mít ty boty, i ty, víš co, jak už to chceš mít a furt děláš, ježiš, tati, tak už pojď, ne, a potom tam furt, hele, tak co, no nic, jo, takže nakonec jsme dostali třeba asi tričko nějaký zadarmo, že jo, ale snowboardel, že jo, víš, takový to, táta byl rád, ne? Takže to. Takže já takhle, hele, oni pochopení pro to samozřejmě měli, ale nedokázali vlastně jako pochopit to, že se to takhle rychle jako dá ošoupat a zničit. To bylo to překvapení teda pro ně, že jak to, že to jako je takhle rychle jako pryč vlastně. Takže ve svý podstatě... To se těžko vysvětlilo. No jasně, no a já ještě jak mám, že jsem to dostal k Vánocu, nebo boty jsem dostal k narozeně, já jsem stejně v prosinci, takže jsem to dostal všechno v zimě, takže já jsem, než jsem to vůbec... Jako ty jsi začal... 6. prosince. Já jsem 6. prosince. Já jsem 10. prosince. Když jsem si to zjišťoval. Tak jsi to taky měl vždycky, jako všechno. Až jednou ročně dohromady. A přesně. A táta je 16. prosince, že jo. Takže úplně jako... Jaj. No. Takže vlastně my Vánoce neslavíme.
Řekli ti někdy rodiče, že jsou na tebe hrdý, když se začal skateováním živit, potažmo první úspěchy a vlastně... Já nevím, mě jako přede mnou to nikdy neřekli, ale máma mi něco říkala, že táta někde, nevím, jestli měl brácha narozeniny nebo to. Jako byl v televizi. Takže se tam se jako, že tam říkal, že to, že je na mě hrdý, že jsem něco s tím letím. Hele, jako on po svý podstatě mohl být rád, jo. Já jsem ve svých 14 letech už dostával vlastně zadarmo oblečení, jo, v 15. Jo, jako ne, tam, hodně, ne, jako nedostával jsem hodně věcí, proto víš, se tam, myslím, protože to bylo brzo ale, už. Ale v 16. mám takový... A začal by tak trošičku sobě stačně no, v těchto věcech, že jo? No, já jsem v 16 letech vlastně měl první kontrakt s Volkomem. A to jsem ještě jezdil, že jo, to jsem se Volkom a z kluka, od kluků jsem jezdil od Tomáše Vyhnánka a Martina Karase. Udělali Impact, že já měl skatey jako zadarmo, tož bylo super, že jo. Vlastně jsem dostával i nějaké věci od Tomáše Raymona z Mystiku jsem dostával, jako třeba kolečka, ložiska, to víš, hardware, jako prostě. Prostě nějaký hardware, ale myslím, že pak i kluci měli nějaký kolečka, že dělali i, takže jsem to měl jako to, a ten Volkom, prosím tě, to mi přišlo vždycky třeba 4 obrovský bedny, jako, takže hned otec se, že jo, oblíkal, že jo. Chodil se? Hned se oblíkal, frér, rozumíš? Ale jo, to je dobrá bunda. Já říkám, já vím, ale víš, ta by mohla být, ale moje, ne? Ne, bylo to prosím. Takže on vlastně od mých 16 let od citáta vlastně nemusel jako nikdy pořádně nic kupovat, že jo. Okay. Víš, že se oblíkal ve stejných, že já jsem si bral, že to, takže to prostě trošku vracel, rap, takže trošku to vracel XL, zpátky tu předchozí podporu. No, přesně, přesně jsem to dal. Jako, mámy mi bylo líto, tam nikdy moc nic nedostala, že jo. Bylo všechno, ne, jsem taky šmelo na ní trošku, ale má to chápala. Tak, ale jak bylo všechno vlastně, jak se nosilo velký, takže vlastně no. XL, L-ko, víš, že to nosili i táta. Ty jsi byl v repu táta akorát. Přesně, no. Táta má v S-ku, že jo. Přesto ty vole, přesto báro, ty vole, tůlo, ty vole. To je to ještě. Tvůj první sponzor byla Quicksilver distribuce. Jo, jo. Jak k tomu došlo a v jaký to bylo formě ten sponsoring? Byl to slevy, nebo zadara, nebo za úspěchy, byl tam nějaký? Já si to teďka moc dobře nepamatuju, že já nevím. Byl tam nějaký systém bonusový? Ono se říká, že, že prvních 16 let si nic nepamatuje. Ne? Od puberty nebo do puberty? Ne, prosím tě, já jsem dostal tuhle tu nabídku, jsem dostal od Lukáše Flemra, který za to jezdil, za to první distribuční. Lukáš Flemr. Ten mi to vlastně jako domluvil s Markem Schneiderem, který tenkrát dělal... To snowboardiák, ne? No, ale on už, já mám takový dom, že už byl právě po té nehodě jeho, takže už byl vlastně už jenom, jakoby jsem rádo by staral jako o ten tým, v kterém nevím, kdo tenkrát jezdil, nějaký kluk s dredama, já myslím, že Pindia. Ne, jezdili tam Homolové, já jsem tam byl, jo, to ještě Lukáš jezdili. Poler tam byl, ono to bylo ještě jako, že byl ještě nějaký. Lukáš Poler tam byl, pak tam byl nějaký kluk na horském kole. Počkej, Lukáš Poler jako on tam je, kánoista. On jezdil na tu Divokou řeku. Aha. A oni ho sponzorovali. Vy jste byli takhle všichni v jednom no, týmu. ono to bylo první distribuční bylo, že byli vždycky čtyři, třeba tři lidi nebo čtyři na skateu, snowboard. Ano. Tato divoká řeka byla, že jo, ne. A nevím, jestli tam byl nějaký palec, nebo nějaký, ne. Okay. Pak tam hodně hereček tam taky bylo. Například. Ne. No to se nepamatuju. Ne. Byli tam i jako, že to bylo fakt, že tam bylo i, byli tam i jako nějaký holky, který byli sponzorovaný, že jezdili na snowboardu prostě. Aha. Že hodně tam bylo jako lidí, jaký ze snowboardu. Okay. To dělal Honza Mestek, mám takový den. A bylo to nad Malostranský, jak byla americká ambasáda, tak nad tím to měl. Bylo tam, a bylo to vlastně ve formě, co jsem úplně zapomněl říct. Nebo jsem se ptal. No, ptal jsem se, no. Jakým, jo, no. Jakou formou no nic, to bylo. Prostě vrtuly mi dávali zadarmo, že jo. Jasně. Takže vždycky na pindu, ale to je vrtule, to je úplně hovno. Víš, a frér, jo, jasně, to je vrtule. Nejlepší skate, jo. První sponzora hned to musel takhle no, tomu pomáhat. Musel jsem tomu pomoct, jo. Tak, ale hele, ono v té době vrtule... Ani nevěděli,
No ale vrtule byla jako vlastně dobrá, jako, takže, a jinak to bylo, že třeba, já nevím, skate byl, a to byly Gil Chocolate, takže to byl fakt drahý skate vlastně v té době. To i dneska jsou to drahý. Jo, já nevím, jo, jo. No tak to bylo třeba za 600. Okay. Víš, že to bylo fakt jako za super cenu. Tak to. Já teda nikdy neměl, já jsem si vzal na dluh, by mi půjčil pindě. Tak já si myslím, že jsi to pak dohnal. No, velice rychle. No. Na... Jako ten dluh, no. No? Já ne, možná ještě dlužím Pindě. Šeste. Zdravíme Pindě. Zdravíme Pindě, no. Tomáš. Hele, mám tady Impact video a Prahy video. Co bylo dřív? No Prahy. Prahy byly dřív. Určitě. Vzpomeneš si na... Já mám takový dojem, my jsme se o tom bavili s Tomášem, já mám takový dojem, že já mám první už záběr v roce 97, když jsme ještě, to měl Moskvič, že jsme jezdili na Homolku, jezdit na takový gepík. Jenom promiň, že tě do toho skočím. Jak přišel tenkrát Tomáš za tebou, nebo ty za ním? Nebo jak to začalo, tato? Jako v jaký situaci? No, že chce natáčet tu Prahu. To vidím, ne, nebo to vyplynulo? To ne, to bylo, to bylo prostě když to ve svý podstatě, když to, jako Tom to vytáhl tu kameru, že jde s někým natáčet, prostě jako s těma jménama tenkrát, že třeba s Béďou, že jo, nebo s Piskořem, nebo s Járou Peškem. Ten chudák vždycky musel zaplatit, že jo, protože měl jiná barva kůže. Hrozný, tyhle, když se diskriminace, že takhle prostě bude, ne, se já jsem, tak se tam snažil vždycky jako přichomejtnout nějak, jako, víš, takže třeba, to se tam prostě točil Piskos, tak jsi tam prostě šel a řekl si mu, že mohl bych si to tady taky zkusit, ale tak my jsme se znali, že jo, takže, víš, že to nebylo takový to Tome, nebo jako to mě zajímalo, no, jestli jste můžu ti jako dát znali tady dvojku, že bychom natočili flipa, víš co? To mě právě zajímalo, jestli to bylo nějaký přemlouvání ne, z jedné nebo z druhé strany, nebo to, byl jako, to byla jasná i když věc. Teda jako Tomi má to, že 8 cípů hvězdu, že ve znaku, tak byl docela velkorysej v tomhle. Ale první byla pra, a to je to, co si myslím, že já jsem mu říkal, a on mi říká, že to, že já jsem udělal olí, tak ne, vzal jsem 3 schody takhle na 100 důlkách a z těch 8 jsem udělal olíčko. A pak heel flip z takovýho toho gepíčku, víš, jak je dole na Stalinu, takový ten... Z červený, jako? No, z takový ten přes ten gepík prostě, jak tam máš tu trávu vlastně. Ten... Jo, takhle, no, no, aha. Přes ten Eurogap rádově. Aha. No, tak tam jsem měl heel flip a tam mám právě ty boty, že jo, ty 23. No, heel flip jsem udělal, pak jsem... se 3x jsem upadl, že, a pak jsem chtěl udělat krukit na ten tisíce, že? Hustý. Ze 3. Hustý. To byl, a pak 97, že jo, to bylo, já si myslím, že jsem v tom korpusu a pak jsem měl v té Praze 97, teda to. Ke korpusu se ještě... A 98 to nebylo vlastně, protože Tomáš pěl pryč, mám takový dojem. A pak bylo 99. A my jsme mezi tím vlastně udělali, že Tomáš byl pryč, tak se udělalo Black Rabbit. Jo, to bylo, jo, takhle to bylo. Tomáš byl pryč, jasně. No, a... Tomáš odjel to, že jo, emigroval do Kanady. A takže to první video, ve kterým jsi byl, bylo Corpus Delicti a Black Rabbit? Jo. Měl jsi po těchto videích... No to byly celosvětový premiéry. Měl jsi po těchto videích LA, jako víc fans, nebo lezli ti v té době víš, do hlavy? Víš, největší úlet? Do hlavy začala nějak ta jako sláva nebo něco? Ne, já začal jsem... Začal to víc jako pociťovat po těchto videích? Já jsem na tohle to nikdy netrpěl, musím zaklepat. No ty ne, ale ti ostatní právě na to trpěli. Tak jestli už to začalo v této době po těchto dvou videích, nebo to ještě bylo posléze víc? Já, jak to myslíš? Jako, jestli jsem od těch lidí dostával nějaký tlak? Jako... Jestli potom, po těchto dvou videích, jestli začal spociťovat něco, že tě lidi víc jako poznávají, znají tě, že... Tak jako, hele, to je jasně, že jo. Protože to už pak bylo, ale ne kvůli třeba skateu, ale kvůli tomu, že museli zaplatit třeba vstup, že jo, na Stalinu. Víš, nebo třeba přinést cíga, víš co? Já myslel i ty v jiných městech, kteří to video třeba viděli. Ne, tak to bylo, jasně, tak, ale úlet na tom bylo, že ono se to jako rozšířilo ve světě docela rychle, jo, že to znali fakt jako, ale ten, fakt ty závody dřív, to bylo úplně jiná energie toho skateu, jako vůbec celkově. To mám tady hnedka. Jako ty skateboardový, jako family, takže... Na to se tě chci hned zeptat,
že vlastně bylo to hrozně jako, jako vždycky jsi tam přijel a viděl jsi ty fréry, že jo, jako víš, já teďka si nepamatuju, nejdál jsem byl v Kladně, že jo, jako byli šudlové. Ty už mi na tu otázku odpovídáš, já ju ještě neodpověděl. ČSP, bavili tě včera nějaký závody víc, nějaký míň, v kterých městech to bylo nejlepší? Jako jezdil jsi rád to ČSPčko? No jasně, to víš, že to bylo dobrodružství jako blázen, to bylo fakt super. A nebylo to vůbec jako, nebylo to vůbec, že by si jako teď, nebo já si nemyslím, že by to asi bylo i teď, jako, ale že vlastně přišlo takový období, že se to rozdělovalo na lidi, co jezdí jako závody a co jezdí street, ano, jo, ano, že to by se udělali takový dvě to úplně zbytečný. Ale jako... to zrovna tebe nikdo nerozděloval, ty jsi byl ve obou jako v pohodě úplně. No jasně, no tak teď to bylo super, jako jet někam a prostě. A ty jsi byl jako jedinej. Ne, my jsme jezdili v partičky. No to jo, ale ty jsi byl jedinej, který ho všichni ostatní vnímali jako typka ze Stalinou. A ty závody vůbec jak kdyby se neděli. Ale jakmile na ty závody vyjel jako někdo jiný, tak už byl závodník. Jo, a i když na tom Stalinu třeba trávil stejného ale času jako ty nebo tak. Já si spíš myslím, že to je... A tím se to jako ale rozdělovalo. Spíš, no jasně, ale já si spíš myslím, že to je jako daný tím, že vlastně ty kluci, který jako skejtovali v těch jiných městech, v těch menších, neměli tu možnost vlastně si udělat nějaký vlastní skejtový videa, tak ty si nemohl vědět, jestli on skejtuje street. A jestli vůbec, jako víš, takže to spíš, proto on byl ten závodník, protože jsi ho viděl na těch závodech, jo. A on tebe viděl na Stalinu skejtovat all day, every day, jo. V tomhle tom to bylo, ta to Praha je, jako mnohem, to, víš, jako, to ono, víš, to, jako, to, pravda, no, to bylo jako jediný, já si myslím, že ty kluci, jako, já mám fakt teďka hrozný výpadky, jako hlavy, ale, ty jména, jo, ale víš, jako Pilík, jako, ten asi zrovna ne, ty vole, ten asi jezdí na skateparku, jo, ale, ne, to, já to nechci to říct nemusíme, takhle, jasně. Prostě lidi, kteří jako, ale třeba jako Milan Zapletal, prostě Kamil Poč, ten byl zase z Ústí, z Liberce byl prostě jako Venca, že jo, Venca Puťák, ten nečí zabiják, Karlovy Vary byly taky profláky, jako že jo, to byl Varo, ale tam ve Varech byl Varo, pak byl Janda a pak byl nejlepší, byl Jirka Fencel, to jsem úplně miloval. Chudák, ty vždycky dostal, podle mě to byl největší strýcký, tedy Jirka Fencel. Jo? Všichni ho prostě hejtli, že jezdí na závody a že jeho máma prodává to. Moc drahý párky v rohlíku a na závodech. Že ho hejtli, frajer. Ne, takže... Moje odpověď je to, že vlastně si myslím, že všichni jezdili jak street, tak i skatepark, ale dobrý na tom právě bylo na těch závodech, že se takhle ty lidi mohli jako potkat a víš, dát si mezi sebou props, anebo se hejtnout, jako ale tím na toho nebyla, víš. To se moc nedělo, ale. To se moc nedělo, no. Nebo jako v mém případě jste třeba říkali, no a pak třeba přesně, jako třeba v České Budějovice byly super, Olomouc byl jako top, víš, jako. K tomu se ještě dostane. No, no, tam je jasný, že se tam někam. Hele, a co říkáš na rozhodčí, je to těžká práce, nebo je to hele, o tom, kdo koho zná? Spousta lidí na to má svůj názor. Jak ty jsi to v té době byl největší závodnický. Jak asi pro koho, že jo? Jako když jsi viděl jako Pavla Hertla dělat rozhodčího, tak to mi nepřišlo, že by to měl nějaký problémy. Že, když tam většinu času ani nebyl, podle mě. To jako... Marek Šíša to samý, že tam prostě ty tam zbal... Marek Šíša zbalil třeba 6 holek, že jo, mezi jenom těma závodama, že jo. Pak viděl mě na něj. Máro. Dobrý. Jo, mě napsal jako prvního. Takhle já jsem vlastně začal být známý. Já jsem vyhrával závody kvůli tomu, že tam ty rozhodčí nebyly. Pro ty, co nás poslouchají jenom, tak ukazoval jedničku nebo dvojku na prstech. Jo, pardon. Ne, ale myslím si, že to určitě, není to sranda to dělat celý den. Určitě ne. Ty skejtový závody a dřív to fakt, jako, že tam přijelo třeba 120 lidí nebo 90 lidí a oni to museli stihnout, ty kluci, jak vůbec ta kvalifikace bylo to nejhorší, odjet tu kvalifikaci, že jo, vyházet vlastně všechny ty lempíky, jako ve svý podstatě, který tam, ale jako ne, pro mě to nebyl jako lempík, že jo, mě vlastně
dával prize money, že jo, ten. 150 lemplíků Hradci Králové. Ne. Kvalifikace 6 hodin. No přesně, že ta kvalifikace byla 6 hodin, prostě pak udělali, že jo, 10 semifinále, že jo, a 3 finále. Takže ne, takže to, myslím si, že to bylo těžký, jako, to dělat. Já jsem měl tu zkušenost, to jako si to jako zkusit a nevím. Já už jsem, pak už v tom jsem měl zmatek. A teďka ještě pak, jak se začalo se jezdit, že vlastně... Ty jammy, no. A to bylo už úplně jako var. To víš, jako fakt sledovat no. Fakt jako to už 6 frajerů najednou, že jo. A do toho tam prostě, tam frajer, že jo, letí, tyhle, Benny Hanu, tyhle, ten tam dělá kruky na bedničce, rozumíš, někdy ale vzadu úplně, že jo, tam a dělá na tebe, abys to viděl, že jo, prostě, tyhle. Do toho tam... Tyve, Tomáš Winter, když si chce udělat místo, protože Jirka Fencel se mu odrazil špatně do toho, ty vole, rozumíš, tyve. Teď oba dva se odrážejí, Mongo nevědí, jestli si, jak který kdo jezdí, ty vole, žeš, no. Tak já jsem si třeba prostě jednu chvíli myslel u nějakých lidí, že jezdí úplně na jinou nohu. já jsem si třeba myslel, že Arnošt teda jezdí prostě na levou. Že se jako jenom neumí odrážet. Že si, no, ale ono to bylo v celou dobu switch, jo. Protože já jsem se potom vždycky říkal, no to já se ti omlouvám, já jsem tě chtěl dát na první místo, ale ty jsi to dělal na normál všechno. Ještě je promlčený, je to promlčený vždycky jako večer na baru, takže jako to, se nemůže za co zlobit. No, Arny. A tak jako víc. Nebo... Hele, teď se trošku vrátím zpátky. Kdo byl pro tebe skateový vzor? Když ty si začínal. Všichni mý kámoši blízký jako ze Stalina. Který si viděl a znal na skateu. No, fakt skoro všichni. Jako od Tomáše po Prisknu, po Martina Vichra, to bylo jako po Béďu samozřejmě, že jo, Prisk, Piškota. Hertl pro mě byl taky vzor. Pavel Hertl, ten tam vždycky přijel, úplně to tam celý vymlátil, že jo, s tě grindem a sidem, ne, nebo Maxem, teď nevím, kdo tam to, vždycky za ním běžel ten pes vždycky 200, že jo, Fred tam v grindu normálně na trojce, ale ty si nevěděl, že tam běží ten pes za ním, že jo, takže pes tě normálně převálcoval, že jo, ne, zás, a jako i lidi ze Štvanice, jako Vilda, Farkáč, různě, ale kamkoliv jako si přijel, tak tam prostě byl někdo, kdo tě něčím jako něčím tě jako nadchnul. No. Neměl jsem to nikdy, že bych byl jako zaseklej. Jasně, byla éra Tom Penny, takže jsme všichni chtěli vypadat tak Tom Penny. Jo. Že tu jsi připomínal na začátku trošku Toma Pennyho. Byl to záměr, nebo prosím to tě, šlo samo? Prosím, nebo... Ne, já tohle to musím uvést na správnou. Ano. A to je, když prostě lidi jako nejsou tak obeznámený vlastně s tím člověkem, tak ho vždycky srovnávají k tomu, koho znají. Rozumíš? Oni nemohli v tu chvíli říct, hele, ten je nejlepší. Ne, já si dělal srandu. Nevíš co, ale jako, nevíš, tak si řekli, hele, on jezdí jako Tom Penny. A protože i pro jeho, jako pro jejich jako lepší ego. Že? No ona ta éra byla, to říkal tady Honza Homola, že všichni jako jezdili v Kulichu prostě, když proběhl ten summer camp v Prakaticích, ale... kde ho všichni viděli, tak najednou všichni přesně, jezdili v Kulichu. Ale já mám takový dojem, že ale tohle to už dávno právě jezdil ten jako Petr Levy, Louvy. Jo? Petr Louvy, Petr Love. Petr Levy ne. Já nevím, jak se jmenuje. No Levy, to je přehlasovaný O, a či to stojí jako E? Nečo se to Lev? Petr to Lev. Byl rabin Lev zase. No, když on je taky, ale on vypadal jak rabin, ale. On podle mě hned jako udělal... Tom Penny, nebo podle jako mě rabin? Udělal, no, on, poslouchej, no on vypadal jako Penny, ale podle mě, když vždycky, když dopadl tu Benny Hanu, tak šel do mé nám jako do mešity, že rovno. Do synagogy. Do synagogy teda. Do mešity šel, protože on vypadal vlastně jaký Arab, ty vole. Je to v prdeli, ty s tím jeho rypáčkem, ty vole. Tam zablokujou. Já si dělám srdce, tím se mu omlouvám, Petře, promiň. To si dělám srandu, to ne. Ale myslím si, že právě Petr už tento, že Kulicha nosil mnohem dřív než jako Tom Penny, nebo než přišlo toto. Ale stejně, vem si to, jo. Jaký jsme všichni byli pitomci, jo. Všichni jsme prostě začali nosit kulichy ve 36, ještě jako, jo, v horku prostě. A teďka, že jo, já už třeba ve 20 neměl vlasy, že jo. Tam byli fréři už v 17, třeba už fréři už měl takový ty chloupky jenom takhle, že jo. Podívej se, co.
jo. Teď to je v prdeli, ty vole, jako. Teď, víš není co? To sranda, no. Není jako to prostě sranda si, ale, stojí, no. Není to sranda si hrát na Pennyho, že jo, a pak prostě zjistit ve 20, že, nemá, že máš kouty tady takhle. Hele, on to Kulicha taky nesundal 20 let, ví, co tam pod ním jako má. Ty vole, ale víš, že jsem nad tím tak minule přemýšlel, že jsem fakt jako si říkal, a já ho viděl. To může mít nalepený k tomu Kulichu, ty vole. Ale já, počkej, já ho viděl, já ho vlastně viděl, když jsme byli, vlastně, když jsem jel za Elis, tak jsme s náma filili jako ten flip tým hodně. Tak já jsem, tam jsem ho jako potkal, jakoby blíž. A on měl fakt v, i v té době, což už byl třeba rok 2004, jako 5, tak vždycky jako si sundal Kulicha. Man, do you speak English? Are you sprechen Sie kokot? Víš, jako, mě, to je jedno, ale, mě, ale, měl, ale měl háro prostě, měl furt jako dlouhý, vypadal jak, okay. Vypadal jak ten, jak jsem, no jak Guns N' Roses, ale, no, teď ten, ale ten dopad, že jo, Axl no hair. Je, jo, no, nemá, já jsem ho neviděl. No to. Tak má, fakt, teďka jo. Se oblíká kovboj, že jo. Nekeci. Ne, nemá, no. Ne. Má tady takhle, vypadá jak háma trošku. Víš, takhle chloupky a tady normálně nic. To je špatný. Takže jo. Nevím, jaký, jak mi má vlasy Tom teď. Hejma, ale... myslíš? A co jsem řekl? Háma. Háma. Ale to je taky... To je jaký podobný friend. Ten ještě má vlasy. Aha, to nevadí. Oni jsou si podobní. Jasný. Hele, kolik ty si tak obětoval času? Všechen. Po případě, jak často díky skateu jsi byl za školou a kolik jsi měl neumluvených hodin? Pokud jsi vůbec někdy počítal. Já jsem byl velice slušný ve škole. Ale mě jde o to, jestli jsi do ní chodil. No, chodil jsem do ní. Jo, no, vždycky na třeba na první dvě hodiny. Vždycky do velký přestávky a pak ahoj. A nebo naopak. A kam jsi šel? A nebo naopak, že jsem přišel až třeba to na, nejenom na odpoledku. Na poslední dvě? No, na odpoledku. Na telák. Ne, ale to no. Já jsem fakt, jak chodili jsme za školu ve svý podstatě furt, ale byli, jako dělali jsme to chytře, že jo. Ale co jste dělali, kam jste, ještě jste jako skateovat, nebo jenom? Já jsem z Kamenický, Eda byl jako Veverková, Sekira byl vlastně Heřmanka a všichni jsme chodili na uměleckou, jo, do KU Akademie. Takže jsme se scházeli tam dole a šli jsme vlastně rovnou na druhou stranu, jsme odcházeli jako na Stalina. A Nevršil byl jako veletržní, že jo. Takže jste měli takhle plácek všichni. No. A nebo jsme se scházeli tam, jak jsme měli ty auta, že jo. Takže jsme nejdřív ráno jsme rychle umyli pár okýnek. Dělali jsme si třeba stovku, dvě kvíčka, aby byla cigára, pivo. Cigárka, víš co, tohleto, šli jsme, to, jak jsou vlastně kurty, tak tam byla dřív pizzerie. A tam byl právě takový starší jako pán. Je hrozně jako takový ten... Prostě podle mě, co se po revoluci měl fakt jako dobře, víš co, v živě, ten se jenom smál, ten byl takový zrzavej. A u nás u cigánů je, když vidíš jako si zrzavýho člověka, že jo, tak si plivneš třikrát. Jo, to já taky pro štěstí. No, pro štěstí to, se, no, tak on mi nosil furt štěstí, že jo. A já už jsem se s ním tak potom sfelil, víš co, že mi psal omluvenky, vol. Víš, že jsem šel, ne. Byl bolí ho břicho. Víš. Zrzek, nebo Horvát se podepsal. Horvát, no. Horvá vždycky, víš co? Nevolnost. A táta říkal vždycky, ale co to je za písmo? Že by můj otec píše úplně jako, co to je, kdo to psal? A já říkám, no ty, no kdo jiný, teď se vidíš Horvát, ne? No, jo, dobrý. Máma vždycky, máma mě v tomhle tam podporovala. Takže já když jsem pak třeba nešel týden, už to pak, mě ale nejvíc bylo, když jsme už asi 14 dní, tyhle, jsme prostě s Edcem za školou. Sekira, ten už měl mega průser. A my s Edou jsme to ještě drželi, že jo. Takže 14 dní za školou a takhle si pamatuju... 14 dní za školou? No. To museli až... volat domů, ne, pane bože? Teď my jsme neměli doma pevnou linku, že jo. No, to byla... Vypínek a otec, proč to furt nejde, teď nám se nemůže nikdo dovolat. A já nevím, já to mám vědět. Víš, vytahovačka kabelu, čekovačka schránky furt. Jo. A takhle že jo, se, a sedíme na tom dvorku. To už by v dnešní době neprošlo vůbec. Já si myslím, že asi jo, nebo asi ne. Nebo asi jo, ale oni jsou teďka... Oni to mají online všechno známky a... Já vím, no, od bráchy, to vím, od kluků jsou, ale jako od bráchy. Ale pokračuj. No a sedíme ti, že jo, byli jsme si projet tohle a vrátili jsme se, že jo, asi bylo půl jedný, že jo, nebo jedna. Sedíme ti na tom dvorku, že jo, hlíme s tím Edcem ty cíga, úplně se smíjem, ty vole, byla prdel, viď. A najednou takhle čumím také do toho okna, že jo, do té chodby, jak jde. Zástupkyně pro první stupeň, tak si říkám,
tyhle, to je špatný, tohle asi, tyhle. Třídní moje učitelka, třídní učitelka Edy a ředitel školy. A já, ty král. Ale myslíš, že jdou ke mně? A on, no ke mně asi nepůjdou, Horvene, když tady bydlíš ty a já. Uf, ty vole, ale proč zrovna, já byl, protože já byl, že jo, já byl u akademie a já byl hned Kamenická, takže oni se jim takhle vyšli a slyším jenom má, a tato jako zachránila, že řekla, že to, že jako je mi blbě, že ležím. A já to slyšel, že ležím, že, tam, že ležím, já byl na dvorku s Edcem, že jo. Takže to jako, a takže dostal jsem asi 3 facky, že jo, za vlasy, před záda a dobrý. Okay. Ne, dělal si se to, ona byla prudká máma, ale... Co byla? Prudká? Prudká, no. Takže to bylo horší? Ne, já to, tak byla dobrá, byla rázná prostě. Jako, ale nebyla zlá, jako takhle. Takže jako mě vyřvala prostě, jsem úplnej blázen, jako jak si to představuju, co, jako, co se mnou bude, jak dopadnu, no. No, takhle, no. Jdeme od té školy, pryč od školy. Ale jdeme od té školy do prdele. Elis, první promodel, skate život v Kodani, Christiania, pak ta kolem Alfreda. Bys to po pořadě. Tak no, já jsem se vlastně dostal do Elis díky klukům z Impactu. Uh-huh. Protože mě tenkrát Tomáš, Martin a tenkrát s námi možná i Jirka Švorc, já, a jeli jsme, kluci mě vzali sebou jako do Lozán. Na závody, světový, top, Koston tam. Jsem viděl poprvé, že tě Kostna třeba naživo, víš co, Rick Havard, Mike Carroll, víš co, takový ty fakt lidi, co jsem Penny, že jo, Bulala, všichni z toho flipu, ty mi byli hrozně blízko, takový ten styl vůbec toho života, ty amici jsou takový, že jo, to je jedno, ale byl tam i prostě Jovonaty Turner, víš, takový ty prostě lidi, co bys nikdy neviděl. Tam byl jo, takhle, byli tam, oni tam byla prostě celá crew jako od Grill, takže tam byl prostě... Co to bylo za rok? Člověče 2001? 2001, ok. Nebo 2002, abych nelhal, protože ne, 2002 to bylo. 2002 nebo 2001, ne 2002. 2002 to bylo. A tam mě kluci právě vzali a my jsme se tam nějak s nima zčuchli. Já jsem neuměl vůbec anglicky, že jo, takže já jsem rozuměl nic vlastně. Takže já jsem tam felil s Tomem a tak. A my jsme vlastně točili tenkrát, už jsme točili pro Impact. Takže, no a pak se to vlastně nějak jako vyvrbilo, takže vlastně jako kluci, já jako pro mě to byla jako... Elis si tě na těch závodech vyhlídli? My jsme s nima jako felili všichni. Aha. Takže my jsme spolu jako jeli nějaký streetový jako místo, takže jsme tam jako skateovali. Mm-hmm. Ale já vím, že oni to jako diskutovali mezi sebou kluci, jako že asi oni řekli, že by o mě měli zájem a to. Ale jako ve své podstatě toho litu, jako měl jsem radši zůstat u Impactu. Jo? No. No a co ten život tam? Ty jsi tam chvilku žil v té Kodani? No jasně, no. To, jako jasně, otevřilo mi to úplně jiný dveře, jo. Ale zase prostě to ten support od těch kluků, jako my jsme si tu firmu mohli udělat taky takhle velkou ve své podstatě. Jo, víš, jak to myslím. Že jsme ale furt by si jsme měli v hlavě čecháctví, vole, že to jsme malí, vole, blablabla, ale kdyby jsme si to jako uvědomili, to je jako Sparta, vole, že ty má prostě má nejlepšího hráče, má vole, rok, jednu sezónu a ahoj, vypadni, vole, tady na tom vydělávají, jo, ale mě to, já jsem to v tu chvíli, jako mě to nedošlo, že jsem, vole, prostě jsem to jakoby i chtěl, že jo, vlastně se jako někam dostat takhle, ale tak, jako ale Kopenhagen byl krásný, no, jsem tam zažil jako spoustu krásných, vole. Třeba prvních 6 měsíců, kdy jsem uměl jenom yes. A frér, how are you? Yes. Aha. Where do you want to go? Yes. So do you like this spot? Yes. What about this girl? Yes. Ne, what about this girl? Nice. Takže naučil jsem se tam anglicky. Jo? Mm-hmm. Protože tam třeba mají, že každý vlastně film, jakýkoliv jako s titulkama, jo. A nebo právě angličtině, jako originály, víš co, jakoby americký filmy to vždycky v originálech s dánskýma titulkama.
Proto tyhle národy umí tak dobře anglicky. No, přesně, no, mají to jednodušší, že jo, prostě, je to jednodušší. Ale, oslavujeme Filipovskýho, ale... No, ale já si myslím, že teď jsou taky na tom jako dobře. Ne, teď už. Teď už je to úplně o něčem jiném, jo, ty děti. Lidi umí anglicky a česky, teď, no. Moji kluci třeba už od školky jako anglicky a už to se jako ve svý podstatě se domluví. To už domluví. Je standard. No, no. Teď je právě, si podle mě si myslím, že jde do módy jako ruština třeba. Teďka asi ne, viď, vole. Jsi úplně ne, no. A uvidíme, no, jak to dopadne všecko. Hele, a jak ta spolupráce s Ellis skončila? Ptám se tak jako obecně, kdy... No, kdy vlastně skončila? Alberta zavřeli, že jo. No, a o co šlo? Jako? No, kdo byl Albert? Albert byl majitel vlastně, majitel firmy, no. Byl Albert a Izabela. Aha. Al a Is. Alice. Jo, takhle. A Izabela byla jako do módy, ta dělala fashion. Aha. A Albert měl na starosti jako v Christianii celou. Aha. Tam ty stánky, jo, kde se prodávaly vlastně, že jo, jogurty. Všechno. No, zelený. Skivy z jogurty a pak, víš, co myslím. Pak tak veselý jídlo. No, pak sušený houby, víš, okay. Celá tak. A, že to bylo... Takže to bylo prostě... Takže vlastně věcí v podstatě, jo, můžeme to, když tak to, takže jakoby ten biznis byl vlastně regulovaný tím, že kluci měli tyhle ty coffee shopy, na tom se dělali jako peníze a dávali to do skateu a cestovali po Evropě a vlastně jako roznášeli tu jejich jako Ellis lásku, že jo. Já jsem třeba, já bydlel kousek od Christianie v takovém houseboatu a moje vlastně... Fakt houseboatu? Houseboatu dole, no, přímo jako tam, to bylo nejvíc, to bylo fakt a já... A moje práce vlastně bylo to zase, že jsem předbaloval jointy, že jo. Vždycky fér přinesl... A ty tam pak prodávali. No, ve skumavkách. Pre-roll se to říkal, pre-roll. Vždycky přinesl pytel skumavek, papírky, tohle. Vždycky vyhodil takovou hroudu, přinesl z kolečka nějakou hroudu a šiše. No. Hezká brigáda. No, já si z toho moc nepamatuju, z té brigády. Ne, a vždycky jsem ráno, vždycky jsem měl to, že jsem musel předbalit třeba 30 až 50 a čím bylo jakoby víc a víc, tak tím jsem měl víc jako peněz. Já jsem předbaloval jointy, dostal jsem ráno snídani tam. Tam je fakt jako hezká komunita těch lidí, víš, ty sám o sebe staré, je to všechno. A všechno tam jako mají jako svoje, víš. Takže... Jsou tam jako soběstační. Fakt? Jo, je to město ve městě, no. Takže jsem se tam najedl a pak jsme šli tam jako na misi. Že a dá se tam teďka třeba zajet a podívat se, jo, to není to nějaký zavřený, nebo ne. Může tam turista normálně. Jako oni, tam prostě vzniklo jako problém toho, že oni vlastně naproti od té Christianie postavili Evropský parlament, jo. Takže oni vlastně, že jo, se jim asi nelíbilo moc těm politikům tam vidět ty fréry, jak se tam chodí kupovat jako brka a tak, že jo. Ale ve svým podstatě oni to nějak zachránili, že to nějak zastřešili, udělali to fakt jako ta, já si myslím, že jako Evropská unie do toho nadvala fakt hodně peněz, protože tam jsou fakt jako lidi, kteří tam jsou třeba lidi, já jsem tam poznal člověka, který, přísahám tě, jo, z toho nikdy nevyšel, z té Christianie, z toho města, takže byl prostě, to byl, a oni vypadali jako jaký Mongolci, jo. Tak jako víš, takovýhle jako, na, jako typ jako člověka, ne jako Mongolci, že by, jako opravdu jako, že byli jako tedy jako typově to byli takovýhle lidi prostě, že to jako takový ty jako, jestli si nevěděli, jestli to je Ind nebo Rusák, jako víš, takový ty, nebo jestli je to Tibeťan, jako víš, takový to, a ty prostě žili opravdu jenom tam. A to byli místní, nebo kdokoliv tam místní, přijel, tak místní, se tam třeba místní. Takhle. Nevím, jak to, jako úplně tu historii toho, jestli oni tam přijeli na nějakých lodích, Eskimáci, to se vám mluvím, jo, a ty žili fakt jenom tam, vůbec, a protože nechtěli vůbec s tím městem mít nic společného, že to pro ně přišlo, že to je jako hnus. Aha. Dobře, to je zajímavý. Takže to bylo fajn, no, tohle. A tvý jméno se stávalo v této době v Evropě docela zajímavým a populárním. Co si myslíš, že byl ten okamžik, který tě vystřelil nahoru? Já si myslím, že mi hodně pomohl i Vlasta Horvát. On vyhrál Superstar. Zapiju. Byl to nějaký... Vlastně mi jaký hodně pomohl. Byl to nějaký profil, nebo fotka, nebo se Evropou šířili, Evropou se šířili pověsti o malým klukovi z Prahy, co má Superstar. Hele, je to největší úlet, ale potom, jak jsem víc začal a víc cestovat, tak vím, že prostě lidi třeba viděli jako Prahy, jo, videa. Že to bylo...
že jo, jakože to nebylo přesně, nebylo to nějaký, že jsme si mysleli, že to vidí jenom tady lidi jako u nás. Prostě to bylo jako worldwide ve svým podstatě. Ale na tohle už je doba spíš jako za Prahama. Tvoje jméno se stávalo v téhle době po Elisu, po Elisu v Evropě zajímavým, populárním. Byly tam nějaký 411, že jo, puzzle, myslím. Jo. Co byl ten okamžik podle tebe, který tě vystřelil tam, že ti pak volají lidi z zámoří a tak dále? Myslím a tak si, dále. Že mě vystřelilo fotka, profil. Spoustu večírků, teda nikam jinam než to, ale nevím, nic mi nikam nevystřelilo. Jako, asi jsem přišel do hodně jako do podvědomí lidí, když jsem vyhrál ve své podstatě jako kvalifikaci Mysticupu. V té době, jo, protože to bylo... Byl to ten zásadní zlom, když tam šel z toho prvního místa? Myslím si, že to bylo jako, že hodně lidí začalo vědět, kdo já jsem, i z jiných jako sfér. A ve skateboardingu je to jenom těma videama skateovýma. Jo, že viděli prostě Prahu, pak viděli Elis, pak viděli Puzzle, jo, pak se to různě jako... Já jsem vlastně, byly jako Impacty, Prahy, pak bylo Puzzle a pak bylo vlastně taky to úplně jako finále, kdy jsme udělali to Who Cares. Ne, že by to bylo úplně jako, ale to byl jako nějaký jako top ve své podstatě v té době pro nás. Bereš to tak? No bylo to, tak my jsme měli celosvětovou jako premiér, že jsme to cestovali. A pak vlastně, co bylo pro mě osobně, byl boom, nebo bylo to, když já jsem vlastně přišel ze Soltech Technology, to jsem jezdil za Etnies, ale no, za SMS teďka nevím. Stejná fabrika. A přešel jsem do DC, prostě tenkrát, a oni mi tenkrát nabídli, prosím tě, nějaký asi 1600 euro, což tenkrát jako Evropan nebral, určitě ne z východu, jo. Ty jsi byl vlastně po Ivanu Lendlovi, druhej Čech, co měl pro model u zahraniční firmy. Je to možný? No, takhle jsme se zkamarádili s Ivanem. Ale je to možný. Vláme si do teďka. Je to možný. Protože je to tak. Já si nevybavím od sportovců, kteří by něco takového do té doby. Já jsem si právě taky myslel, že by mohl být ještě, jak jsme se byli. Nějaký třeba fotbalista nebo no, něco, že u těch by to mohlo. Ale nepamatuju si, že by byly nějaký kopačky, které by se jmenovaly jako možná byly Koler nebo Medvěd. Já si myslím, že byly Prestičky Baroš nebo něco takového udělali. Mé Baro, ty vole. Baro Prestič. Ne, ale vím, že já jsem na to vlastně jako přišel tak, že já jsem musel udělat spoustu jako rozhovorů různých po nějakých rádích jako, a v televizi jsem byl vlastně díky tomu, nevím, jaký to byl hrozný boom. No. A oni mi to tam vlastně řekli, tyhle ty investigativní jako reportéři, prostě, že jsem vlastně druhý člověk, jako který... To je hustý. Řekla mi to jedna reportérka z toho, no, z ČT24. A takže myslíš, že pod to Elis Hookers byl takovej tvůj vrchol, nebo pak přišlo ještě Adidas, že jo, bylo video, začal no, ale to ne, Adidas. Ale to na ten Adidas jsem, ale já neměl tolik času, protože oni to točili 2 roky. No. A já jsem přešel do toho týmu jenom na to poslední vlastně léto, takže já měl květen, červen, červenec, srpen a v srpnu, jako konec srpna, začátek září byl deadline. Slabý čtvrt rok, Proto já tam mám úplně ten něčí lame, poslední trik, ten no front, takhle na týpě. Ono je to sice prudký jako kretén, jako, ale jako poslední trik bych si to teda nepředstavoval. Okay. V takovýmhle videu, když tam... Zase nemohu úplně ovlivnit, nebyl čas prostě, já měl nějaké zranění. Mně se třeba stalo to, že jsem přeletěl do Stuttgartu a na prvním spotě dělám takhle backside nose grain výtrh, no ale ona tam byla, ta zítka byla vlastně, že měla takový jako spodek pod tím, no já jsem si tam nechal nohu a vlastně jsem si, mi to roztrhlo achilovku. Víš co, úplně jako první den, co přijedeš jako točit právě video a že čím víc máš vlastně záběru, čím je to delší, tím máš lepší výplatu na konci i tak. Takže mě se tak roztrhla noha. Takže jsem se třeba měsíc jako, nebo 14 dní jsem se dával dokupy, než jsem zase začal skejtovat. Vrátil jsem se ze Stuttgartu, kde jsem vlastně 14 dní jenom kalel, protože jsem tam neměl co na práci jinýho, že jsem se tam učil hrát na kytaru, chodil jsem tam do Matahary. Jo, balil jsem tam buchty, to bylo nejvíc. A teď říkal pro mě, že tě do toho skočím, za záběry jste to měli nějak ohodnocený? No, čím víc záběrů, jasně, čím víc peněz? No, měl jsem to normálně ve smlouvě, že jo? Jo. Fotky vlastně, různý intervia
A pak ve smlouvách bylo, když si právě dělal jako firmy, třeba pro tu firmu video, tak vlastně čím jsi měl delší video, kolikátej jsi byl v tom videu, jo, jestli jsi byl předposlední, jasně, okay, no, to tam bylo všechno jako napsané. No. A teď zpátky k těm holkám. No ty byly super, ty Němky. Němky, jo? No, to jsou dobrý. Se říká, že lepší jako teplý pivo než studená Němka. Člověče, jako oni jsou takový, nebo jako... Nebo obráceně, teď nevím. No, já nevím, co, to je studená Němka možná... Ne, teplá Němka je blbost. Asi, no. Jako, teplá Němka by byla, asi nebyla moc dobrá. Horkokrevná. Takže ty máš jinou zkušenost. Já tam mám spoustu zkušeností. Dobře, dobře, ale... Ne, bylo to tam fajn, jsem tam seznámil s dobrýma lidma, s takovou partičkou umělců jsem se tam seznámil vlastně, kteří tam malovali a různě jsem tam s nimi jako chodil, kulhal a oni mě brali prostě na vernisáže, pak jsme tam dělali, v tu období jsme přemalovali třeba jako celý barák na černo. Víš, že jsem se tam seznámil, že ono ten Stuttgart je takový malý a vlastně si šel vždycky do centra a tam se jako všichni, jak Green Village to vypadalo, všichni se tam scházeli, pili tam pivka a různě, víš, to DJové. My jsme tam byli skejtovat, jo, no, takže, a myslel jsem, že to je jako velké město a přitom je to maličký, tak jako no, hrozný. No. A takovýhle feel jsem tam podobný, tak. Hele, večer měl, hele, prosím tě, chtěl bych se tě zeptat na tyhle dny Barcelona Days. No. Jako, jsi tam byl nějak díl? Jako jen... Jako jenom jako přes den? Ne. Cože? I přes noc klidně, no, ale ty jsi tam, no, byl... já jsem tam, my jsme tam to právě jako točili to Who Cares. Jsme vlastně, to Who Cares. To bylo a vlastně bylo... jako main místo, kde my jsme se vlastně se vždycky jako měli nějakou základnu, kde jsme se scházeli. A je možný, možná řeknu teď blbost, že to byla doba, kdy se ti ozývali z DC z amerického? Já jsem ve své podstatě jezdil za americký DC. Ty ve své podstatě jezdil za americký. Já jsem jezdil vždycky přímo od těch... To mám tady trošku bordel. Já jsem, ono se to říkalo international, ale ten international je teďka vlastně, nebo už dřív to už začínalo být, že už tam jezdili i americký jako... Ale ty... promiň, možná to, necháme si tohle do bonusu, tu Barcelonku, promiň, já jsem si to teď neuvědomil, ale vidíš teď v Česku nějaký talent, nebo sleduješ vůbec dění teď, máš Instagram, máš Facebook, čumíš na to, jak jo, dřív koukám. Člověk čuměl jako to baví na to koukat na tu jednu VHSku furt dokola, tak teď je to neuvěřitelný, že každý den se můžeš dívat na prostě tunu videí čeho? Nových úplně, každý den. Sleduješ to? No, určitě to sleduju, jasně. A tak proto je to tak konzumní už teďka, víš, že už jako nikdo to neprišejdne tolik, víš co myslím, než jako dřív vlastně. Ale o to víc je to, jako zase to může vidět někdo jiný, jako a právě tyhle ty mladí kluci prostě z jiných měst se můžou stejně nakopávat, jako jo, takže si myslím, že to je hodně velký plus. Jo. Ale jestli to sleduju, no, koukám na to, no. Ale nevím. Napadá tě někdo v Česku? Ne, jasně, jich tady spousta. Tak s Márou Prokešem, no. Ne, já si dělám... Já nevím, proč se tady snažím být vtipný, že to vůbec neumím. Mára mi tady 5 minut co říká, a pak... Samozřejmě, že to sleduju, já mám i jako mám favority v obrovský. No říkej, no, koho tam máš? Já tam mám Hronka, Pašíka, pak tohodleto Štěpána, Bareš. On to je tam takhle divně napsaný na tom Instagramu. On tam píšou anglicky. A já jsem dyslektik, že jo, takže já ne... Jako, Bareš. Já jsem čet i Baroš jsem tam tenkrát minule čet. Omlouváme se Štěpánovi. Zdravíme Baroše. Zdravíme Důl Baroš. Pak jsou super, jsou ty malí kluci teďka od toho Františka. Já nechci na nikoho zapomenout. Pak byla dobrá, dobrá parta, byla právě Nikola Stušil, Adam, jako tahle ta partička, ty s nima taky s tím vlastně byl. Já jsem se ptal, jaký mladý. A já jako mladý, a ale... A oni už jsou docela. No, jasně, no, ale já... Oni jsou všichni v daní jako, a mají děcka. Já nevím, jestli teďka je nějaký úplně ne, jako super... Ne, to řekl, jo, řekl Pašíka. Jich, no, jich prostě spousty, jako ti dece... Jasně. Michal Suchopár, tak je dobrý. Michal Suchopár 16 lety. Michal Suchopár je dobrý, pak je dobrý jeden takový kluk, ten furt mám takový dojem, že jezdí snad za Excellent, to Tomáš Winter se jmenuje. Za co jezdí? Za Excellent jezdí, Tomáš Winter. Jo, takže jich hodně, no. Ale neřeknu, hodně lidí přijelo. A kdo přijede? Kdo přijede v létě? No, to nevíme. Třeba Brian. Já si, no hlavně, aby to nebyl Vladimír, že jo.
To bylo blbý. To bylo blbý. To ne. Ale nevím, možná... Takže lepší Brian Page než Vladimír. Člověče, ten už je tvé chudák už několik let jako v zemi, takže dejme mu pánu. Brian jako... Page? Je mrtvý. Fakt, jo. Hmm. Ježišmar, to vůbec nevím. Počkej. Tak to si dej... Na Brian. Pojď. Diváci, kteří nás nevidí... Ty vole, je to tam. Diváci, kteří nás nevidí, tak hrajeme automaty. Diváci, kteří nás vidí, tak vidí, co se tady děje. Brian, Petr Brian. Má takový kapesní malý automat, který výherní. Teď jsem dostal od Tomáše, abych právě už se vyléčil. Ty... ne, já jsem ani nedostal od něho, kdo že? Kdo je podle tebe... Prdeli, tak už jsem si ho přivlastnil. Kdo je podle tebe talent ve světě teďka? Ježišmarja. Maxim Habanec. OK. Ještě někdo tě napadá? Martin Peck. Ve světě? A i někdo ne, ve světě tě napadne? Tyhle ty kluci jsou super. Ne to jo, já se ptám ve světě, ale jako ves, jo, ne, ne v Česku. Jo, aha. Ale jestli počítáš do světa, tak úplně v pohodě. Ale, to, víš, to, jsou, ale koho bych chtěl zmínit, světa. Koho bych chtěl fakt zmínit. A, teďka, a to je, já jsem fakt, to je takový kluk. A je, já nevím, jako je, nevím, jestli je, já nechci říct, jestli je Vietnamec, jo. Ale, odkud je? Je odtud z Prahy. Kilián nebo Kri... Jak? Huen, ne? Nebo jak se jmenuje? Huen? Takový ten pos... Ne, dělá takový... Je slova? Poslouchej, dělá třeba na to, v tom Max Spaceu, na tom railu dělá No Big Spin. Kiko. No Big Spin, Bechdel, Big Spin. Myslíš Kiko? Nguye? Jo, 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 přesně, přesně. Ale je to je to má takový dobrý styl prostě, je takový ten... Černovlasej. Jo, jo, no ale je... Počkej, ať nejsme myslíme, no, tady nevymýšlíme, no, tak já se radši podívám, jestli myslíš. No. Ale moc mě jich nenapadá. Prosím tě, dělá No Big Spin Hell From Blend udělal na tom railu. Má takový hezký styl, ten kluk. Je to tenhle frajer. Ukáž? Jo, to je on. Jo. Kikon Gajen. Nguyen Gajen. No, tak nechci to říct to. Špatně omluvám se za výslovnost. No, takže ten tě to, jo. Ten se mi líbí, tenhle kluk. Jako, že z něho cítím... Potenciál? No, prostě, to vždycky, ty to musíš mít taky, nebo taky jsi to vždycky měl, že si prostě vidíš člověka, který tě něčím zaujme a je pro tebe zajímavější, než ten, jo. Tak tohle já z něho cítím, fakt, ten je to? Fakt dobrý. No. Okay. Ale byl bych rád, kdyby jako se právě jako jezdil i street jako víc třeba, nebo tím mu třeba nevím, jestli tím sdělím nějakou message. Tím to nemyslím nějak, že bys ho nejezdil, ale kdybych chtěl vidět něco jako ve streetu, než jenom ve skateparku od něho, takhle bych to chtěl říct. No. Můžeš přijít na Stalina, ale jako dám ti slevu. Při vstupu. A to je co říct? Já platím full už 10 let. Právě, ty má. To je prdě. A hraju tam pohodu, že ne? Pak tam musím hrát. Pak tam neskejtu hraju kosky, že jo? Abych to zaplatil. Jsem nebyl minulej týden. No, výplata je za týden. Právě. Hele, jaký trik tě štve, že jsi nikdy neudělal? Tyhle, no inward hell. To jsi nikdy neudělal. Mm-mm. No inward hell jsem neuměl a inward hell jsem taky neuměl. To mě fakt štvalo. Že jsem to chtěl umět prostě, ale nikdy jsem na to ne... To uměl Žol nejlíp, to měl Pavel. Pája můj. Mm. Pavlík. Zdravíme. Pájo, jim. Ahoj. Pavle. S tím se doufám taky tady potkáme. Hele, a z jakého svého triku jsi měl největší radost? Ze všech. Jo? Ne, ve své podstatě jsem měl radost ze všech těch triků. Ale dřív to bylo fakt jiný. Já jsem jako... No tak jsi jako na to, já nějakou, jsem, nějakou vraždu... Ale udělal jsem třeba nolý flip frontside nose blend jsem udělal na trojce. Nikdo to neviděl ve své podstatě. Byl jsem tam jenom já a Sucháč, Kasl tam byl, jako fakt Helma tam byl, Kuba Ostrý. Jako jsi jeden z mála lidí, kterým to věřím. Nikdo to ne, jako nikdy jsem to nenatočil. Nenatočil ne, se. Ale nolý flip back noble. Nolý flip frontside nose blend. Frontside nose blend. Že jsem měl zepředu, já jsem řekl no kick frontside nose blend. Uf! A od té doby nikdy už potom. Tak z toho jsem měl třeba radost. Hele, jakou postavu ve skateu bys nejradši nikdy nepotkal a naopak, jakou bys sklidně nastěhoval do kvartíru? Hele, určitě bych nikdy nechtěl potkat Chetta Childersa.
ten, jak mi přijel tenkrát nohu, ještě mě sprudil na štvanici. Tě. Jsem měl dělal závody a fenomenom jako jede a přejede mi nohu prostě. A řekne mi, že se nejčí kokot a jdu do píči. Jako se nesekl, jakože ti přel nohu. No, mi přijel, no zasek se, že jo, no, ale dobře mu tak bylo. No, tak ten mě úplně přel nohu, úplně mě zničil nohu prostě. Jsem kvůli tomu, tenkrát za mě zaplatila Klára, že jo, to. Za, jako startovní, že jo, abych to, abych mohl jet mystika. Díky Kláry. Ne, je to máš, já jsem takže mě úplně, toho bych fakt nechtěl potkat, protože ten mi to, jako, ten mi to hodně ublížil. Okay. A ke komu bych se nastěhoval? K Žolovi. Tak, teď si dáme soutěž, skateboard, kolečko. Nedáme, to znamená... nedáme si radši automatek. Ale já tě tady takhle, tě to nezdervoz. Nedáme si automatek, ale. Kolečko, prej, ty. To je taky gamble, hele. Jo. Je to na čas, jo, je to na čas. Jo, počkej, tady si, jako to... Není to o prachy, jo. Jo, no to ale dostaneš takhle track s kolečkem a je potřeba, abys ho co nejrychleji to kolečko dostal z tohohle bodu do tohohle bodu, na tuhle osičku. A šání se, jak je to dotáhlý, dotáhnul to jako na fest, jo. Jo, že to ještě budeš utahovat? No ty to povolíš. A dáš sem a dotáhneš. A to celý na čas. Na čas? No na, tak na hrušky ne. Čím bys to zbočky ještě ne. No tak musím... já se musím podívat, který tam přece jde. Toho ne. No nepovoluj si to, ale to známe tady ty šmela letenský. Hele. Počkej, a můžu si k tomu stoupnout? Můžu si k tomu... Ne právě, to je nesmím, ten spol, musíš sedět. No to můžu. Připrav se. 3, 2, 1, teď. Co je? To nebylo žádný šmelo. Oku, kdyby nebyl... Já jsem ti říkal, že si máme zahrát ten automatik reči. No ale ty už máš ten nějak hekle. Kolik je to, kolik je to? Hele, je to dost, jako neměl by se zdržovat tolik. No protože si s tou povídám, že jo. Ježišima. Pro ty... Jo. Ty kráso. Pro ty, co nás nevidí, je to litý boj. Je to tam. Petr versus... Track. Ty vole, god damn you, herf. To je strašný se mnou, počkej. Oh. Já myslím, že horší jak Honza Homola. Yes. Počkej, okay. Jo, to je docela ještě v meze. Dělej, to musí být napevno. Jo, úplně to napevno. To se nesmí hnout, no to se nesmí hnout. Když jsi říkal, že to je napevno. Ne, napevno to je. Po něj se to ani nehne. 43 sekund, 52 setin. No. Ty vole, počkej, jak na tom byl Honza, no, tak... Vyhrál jsem. Úplně ne zatím. Ale ještě taky úplně neprohrál, jo? Takže tohle si zapíšu. A můžu vědět jiný časy těch ostatních? Ale zatím mám jenom jeden, jestli ho chceš vědět, řeknu ti ho. Tak si to řeknem v zákulisí. Dobře. Tak, teď si dáme buď a nebo. Znáš buď a nebo? No, jasně. Na některý většinou budeš odpovídat jedním tím, ale kdyby tě to nutilo říct k tomu víc trošku, tak můžeš. Jo? Hele, tak cigán nebo Róm? Cigán. Alice nebo Adidas? Alice. Tom Penny nebo Ronnie Krieger? Uf, Tom. Tom, dobře. Malování nebo prodávání obrazu? Oboj. 60 milionů korun nebo 2 miliony euro? To je snad jasný. 60 milionů korun. Štětec nebo kytara? Ej, to je buď ani nebo, že musím jedno z toho, než můžu... Jak chceš, můžeš odpovědět. Jak... Tak teď štětec samozřejmě, ale já už jako... Tak ne... Já tak piano. To tam není? Zatím ne, ale beru. Hele, štětec nebo kytara, piano, to je jasný. Hele. Hory nebo moře? Moře. South Park nebo Simpsonovi? Simpsonovi. Ne, v South Park. South Park. OK. Základka... Zabili Kennyho, ne? Na základka hodinu po škole nebo 3 hodiny zkoušet trik a nevrátit? To je jasný, že 3 hodiny zkoušet trik a nevrátit. Of course. Facebook nebo Instagram? Je to stejný. OK. Bort nebo Freemak? Jo, tak tohle to nevím. To je hodně těžká otázka. Jak Bort nebo Freemak? Nebo Free, no. Jak býval. Free Move. Magazine. Move, OK. Na skate natáčení nebo focení? Tak teď už v obojí.
Ne, nevím. No, líp se ti natáčelo, nebo jo, takhle, fotilo? Jo, no tak to samozřejmě, že natáčelo. Jo? No. Nefotilo, jo? Ne, protože to bylo na film dřív a to bylo fakt stresující. Jo, pravda. Mm. Brunety nebo blondýny? Ty vole, zrsky. Ne, brunety samozřejmě, ježišmane, brunety. To není problém. Brunety. Bank nebo rádius? Gangbang nebo rádius? Ty vole, no gang... Ale jak chceš, gangbang nebo... Gangbang. Nebo gangbang v rádiusu? Tak, přesně, gangbang v rádiusu. To bys sjížděl dost. Aby si tam vole projelo víc frajerů. No to ten rádius je... Frajerek, ne? No ta čeká dole. Jo, takhle. Týden u moře, co by si splatil sám, anebo týden zadara v bordelu? No tak to je snad jasný, že týden u moře, to bych si to zaplatím sám. Já jim proč se smějím furt tak blbě, promiň. No, já taky nevím. Ovoce nebo zelenina? Ovoce. Sladká nebo slaná snídaně? Uf, slaná. Vychlazený staropramen nebo teplá Plzeň? Vychlazený staropramen. Velký prsa nebo malej zadek? Jak to bylo? Velký prsa nebo malej zadek? Uf. Velký péro. Tak, tohle byla první část, kterou jsme moc rádi dokoukali až sem. Pro ty, kteří by chtěli vidět nebo poslouchat druhou část, tak si můžete skočit na herohero.co/podcastskejčop, kde si nás můžete předplatit, čímž nás podpoříte a my vám za to moc děkujeme. A mějte se nousmanuálově a vidíme se v druhé části. Zatím čau. Ty vole, yes! Zase to tam přišlo prostě. Takže to bych tu druhou část jako bych radši chtěl vidět. Co ty máš za školu? No žádnou, ale studoval jsem to. A jak jste věděli, že tam bydlí zrovna Landa? Trošku budu ty pleško. Máš nějaký životní motto? Myslím si, že Horst Fieders není prostě, že to není firma na koně. Ty vole. Barcelona dny. Se Stevem jsem jezdil taky. To je nejak my, jak cigáni. Ale ten byl v tu dobu na heroinu. Tak. Nikdo jiný to nikdy nemá šanci říct? Ulala, najednou vidím, jak něco jí. A já myslím, že jí čokoládu. A on žral, hašiš. A jak to skončilo u toho DC? A já jsem kopal PJ Ledovi do toho na dveře. A nemrzelo tě to? Asi to byla hloupost. Jo. God damn you, Horf.